Miluju takové večery. Celé hodiny bych se vydržel dívat jen na hvězdy. Ha, tak to budeš mít radost. Zrovna nám totiž začala polární noc a ta potrvá 6 měsíců. No, stejně jako u nás doma na jižním polu. Ale proč ta noc trvá několik měsíců? Všude jinde trvá několik hodin. To není fér. No tak proč neskusíme přemýšlet jako vědci? Můžeme vypracovat hypotézu. Tak tady máš. Už je to hotový. Můžeme se pustit do pozorování. Páni, Vladimíre, ty seš neobyčejný medvěd. Musíme se na planetu Zemi podívat zhora. Na druhé straně ledovce, kamaráde, je totiž všechno, co bysme mohli potřebovat. To je úžasné. Uvidíme náš dům? Toto je nejlepší den mýho života. Jen doufejme, že taky nebude ten poslední.